Ciao, let's get the European Championships workout number 2. RX team, Pilsen. Grams. Boom, boom, plates. 5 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
9, 7, 5, 3. Ready? Tak za 10? Tak jdem za 10. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jo. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Poslední. 9. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, 9. A 7. Raz. 2. 3. 4. 5. A 2. Šest. Sedm. Sedm a slapů. Sedm. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Super.
3 minuty a 45 vteřin. 5. 6. 7. 4 minuty. 5. Lehká 5. 1. Dva. A jednička. Pět. Pět maslápů. Pojď první maslápy. Tam je tie break. Raz. Dva. Tři, čtyři, yes, pět, super. Šest minut. Jdeme trojky. A jdeme, luci. Yes, raz. To je on. Dva. Ještě jednička. Nice. Yes. Super. Klidně nám dej. Raz. Dva. Tři. Máš 7 minut. 45 vteřin. Super čas. Klidu. Osmá minuta. 8 minut. Poslední jednička. Pojď, v klidu. Pojď, máš na ní.
Silná. Váruci. Bohroň. Drží. Nice. Lechá nad hlavu. Drž. Yes. Jede maslap. Ty vole, výborný. Ty vole, to je hodně dobrý.